Pryč. Před golmana, kuci, jeden. Pěkně, hezký. Viděl. Zkusí. Pěkná. Střelit, on na zem nepůjde. Záda. Dobře. Set! Hezká. Hezký, kuci, hezký, moc hezký. Důležitý. Jo, tu. Už jsme si zvykli na ten velký balón. Bacha na to. Dobře, pojď. Lafota. Ty vole, nekecej, měl bych ho tam. Hezky, Oťas, dobře. Dobře, Oťas, to je přesně ono, Oťas bude před bránou. Jak jsme si řekli. Ty vole. To bylo, ty vole. Jdeme. Ty vole, to byla škoda teď. Hezky, Oťas. Hezky, Pat, hezky. Krásně. Dobře, kuci, dobře. Nádhera. Hezky, Jardo. Až se mi z toho klepe ruka. Ve čtyřce od půlky. Dobře. To bude ještě na videu záznam, kdo to dál, jo? Pozor. Jo. Tohle, Pate, mám tě tam, vole. Nekecej! Mám tě tam? Dobrý, v klidu. Hezky, brácha. Dobře. Hezky, Libore, hezky. Dobře, Jarda. Cílej. Dobře, Brochy, dobře. Ty vole, ty moje štěstí. Už je to jenom o štěstí, nebo říkal. Pěkně, dobrý, to už tam muselo padnout. Pate, teď je tvůj. No konečně. A zrovna jsem se soustředil na tebe, kde stojíš, takže to tam není. No. No tak. Pěkně, hezký brácha. Zkoušej to. Hezky, Oťas, pěkně. Hezky brácha, hezky. Pěkný. Hezky, Libore, pěkně. Nevadí, Pavle, ale pojď. To je špatný teď. Hezky, Pate. Pavle, pojď.